začátku bývá, bylo i tentokrát. Když rozhodnul se Míla jet s Tatrou na západ a podívat se jednou tam, kde leží věčnej sníh a vidět, kde je Aljaška a slyšet tam svůj smích. Tak vydal on se jednou tam na cestu dalekou, jen s dobrým kamarádem chtěl projet tou štrekou. Však na ten spící kamion ten si doplatil, jediná zbývá naděje, že život nestratil. Jedou dál, jedou dál, tam na Aljašku až řece ta-na-na. Tam na Aljašku až řece ta-na-na. A tak práce začíná, jako už mnohokrát. Je třeba káru opravit a na cestu se dát. Tam na Aljašku dojet, už jediný je cíl. A dokázat, že splnit může to, o čem vždy snil. Zase stroje vyráží od Prahy na západ. Ty chlapi chtějí znovu tu cestu dokázat. 30 tisíc kilometrů musí překonat a živit se tam, jak se dá, a pod širákem spát. Jedou dál, jedou dál, jedou dál, tam na Aljašku až řece ta-na-na. Tam na Aljašku až řece ta-na-na. Po stopách automobilového maratonu z roku 1908 se vydali čtyři československí cestovatelé se dvěma veterány Tatra 11 a Tatra 12. Projeli Evropou, přepluli Atlantik a tam z New Yorku přes Spojené státy až do pustin Aljašky. Pátý den po opuštění Prahy dosáhla výprava nejzápadnějšího bodu své cesty, soutoku řek Yukonu a Tanany. Uprostřed neproniknutelné tajgy je několik set kilometrů od břehů Beringovy úžiny. Jsou zase pohromadě, jako tehdy, jako už tolikrát. Jen čas, ten se nezastavil. Mílovi, tomu věčnému klukovi, přibylo od návratu pár vrásek a šedivých vlasů. A František, Lucinka, se kterou se loučil v Peřince, už běhá a má mladší sestřičku. Jirkovi spíš přibylo nějaké to kilo, a Dušanovi zase naopak ubylo vlasů, ale tam u Tanany to bylo přece jen vítězství. Tady jsme si mysleli, že všechny ty potíže končí, ale vzpomínáš si na ten spadlej most? Však nám muselo pořádně otrnout, když jsme se naspátek pustili oklikou po cestách na mapách sotva značených, krajinou, kde člověk za den spíš potká několik medvědů než jediného člověka. Oba vozy tam dostali pořádně zabrat.
a dosloužily také původní pneumatiky. První část úkolu dostat se co nejdál na Aljašku byla splněna, ale cesta zpátky není o nic snazší, spíš naopak. Dál a dál na jih, podél jezera Kluán, pod nejvyšší horou Kanady, srdcem skalistý hor, až do Vancouveru. V tomto Monte Carlu Kanady jsme nejen odpočívali, ale především důkladně prohlédli a opravili oba vozy. McDonald, to je řetěz jídelen, které po celém kontinentě nasytí zákazníka, aniž by musel vystoupit z vozu. Pouštíme Kanadu. Cesta vede na jih. A tohle, že je horká Kalifornie, vždyť pro mlhu nejsou vidět ani věže mostu přes San Francisco zlatou zátoku. Viď, Františku? Golden Gate Bridge. San Francisco. Jo. To je to město, o kterém i Mark Twain říká, že takovou zimu jako léto v San Francisco ještě nezažil. Město legend, strmých ulic, květin a písniček. Se všude, v barech, koncertních síních, na ulicích a snad nejvíce v čínské čtvrti. Ulice Montclair je snad nejstrmější a nejkřivolačejší ulicí na světě. Tady člověk pochopí, proč tak kvete opravárenství brzd a spojek automobilů v tomto městě. Alabama,
Aucklandský most je 14 kilometrů dlouhý a vede z počasí do počasí. Na jednom konci je sotva 15 a na druhém 27 stupňů Celsia. Vrtulník a historický trojstěžník Cutty Sark. San Francisco je přece jen městem turistů. Za mostem je horko, Sierra Nevada a město Reno. No a Reno, to jsme přeci nemohli vynechat. Vždyť je tam největší automobilový muzeum na světě a jsou tam dvě Tatrovky. Reno, to je poušť v horách, hotely, herny, rozvody a Harrahovo muzeum automobilů. Strávili jsme tam celý den. Tady se automobily uvádějí do původního stavu. Všech 1400 vozů sbírky prošlo rukama těchto řemeslníků. A jsou to klenoty. Dva Bugatti Royale. Duesenbergy. Packardy. Vozy americké i evropské. Zástupy svědků lidského genia. Turistické informační středisko v Lone Pine bylo posledním místem, kde nám rozmlouvali záměr projet údolím smrti. Sluneční baterie tu obstarávaly veškerou potřebnou energii. A na dlouhou dobu to bylo i poslední klimatizované místo. Jenže údolí smrti nás přitahovalo jako magnet. Zvlášť Jirka na to nemůže zapomenout. Tam bylo ale děsný vedro. Do dneška se mi o tom zdá. ...360 kilometrů dlouhý a 160 kilometrů široký kotel rozpáleného vzduchu. To je údolí smrti. Nikde ani človíčka, jen zdivočelí osly. Tady, pod teploměrem ukazujícím 650 stupňů ve stínu a skoro 690 na slunci, jsme načerpali poslední vodu. Tady se žije jen v prosinci a v lednu.
Bez rukavic tu nešlo vzít do rukou ani kameru. Roční srážky 1 mm a to ještě ne každý rok. A přece je tu voda. Voda. Jen nasycený roztok boraxu. Ale i sem zasáhla civilizace. Na opuštěném sloupu telefon a z něho se lze dovolat kamkoliv na světě. Zabrisky je point. Hory vytvořené ze spečeného jílu. Celý den trval boj s horkem a horko nás provázelo i dál, až k velkému kaňonu. Velký kaňon, to je hrozná díra do země. A teče na dně taková malá říčka Colorado. Říčka? Až 100 metrů šířky má ten divoký proud valící se v hloubce 1600 metrů pod zábradlím, o něž se opírá onemělý pozorovatel. Milionů let trvalo řece, než si vyhloubila tento až 32 kilometrů široký kaňon. Zatoulanou mšici připomíná vrtulník na pozadí této měsíční scenérie. Tady pokora střídá pýchu moci člověka nad přírodou. Čas je vyměřen a ještě zbývají tisíce kilometrů. Pustá a vyprahlá je tato část Arizony, jen tu a tam protkaná řídkou pavučinou cest.
pustá a vyprahlá je tato země, kam bílý muž vytlačil své rudé bratry. Neúrodná a bez vody je rezervace kmene Navajo. Tady ve skalách žije 120 tisíc potomků jednoho kdysi z nejmocnějších indiánských kmenů. Je to svět ztracených lidí, svět podobný troskám opuštěných puebel v Mesa Verde. Nikdo neví, odkud přišli a kam ve 14. století zmizeli stavitelé podivuhodných měst pod skalními převisy. Denní stereotyp. 8 až 10 hodin za volantem a pak tábor, kde se dá. Pár hodin odpočinku a jede se dál. Jen vozům nelze nic odepřít. Už je vše jako ve zrychleném filmu. Téměř důvěrně známý New York. Paluba lodi Michail Lermontov, nekonečných 8 dní na moři a ohlédnutí zpátky. 120 dnů na cestě, 24 tisíc ujetých kilometrů, lavina vzájemně se prolínajících a ještě neutříděných dojmů. Nebýt opálených tváří, bolavých zad, stovek diapozitivů a kilometrů filmu, ani bychom nevěřili, že jsme to dokázali. Že jsme už zase doma. Tam, dál Jašku, až řece ta mama. Popsat všechny útrapy, to nejde ani snad. My chtěli jsme vám jenom teď o tom zprávu dát. Že na Aljašku dojeli až k řece Tanana a zpátky, že se vrátili a žijou tu s náma. Jedou dál, jedou dál, tam na Aljašku až řece Tanana, tam na Aljašku až řece Tanana. Jedou dál, tam jedou dál, jedou dál, tam jedou dál. Až řece Tanana, tam